si asi přál něco, co nejde jako kdyby získat v normálním životě, takže já nevím, třeba to vlastně dětinsky, ale cestovat čas nebo něco takového, to by bylo hustý. A jinak bych chtěl asi, abych měl zdraví děti a abych se dostal na Oxford, tam jsem chtěl jít. Tak asi ty zdraví děti. To podle mě spíš jako mít nějaký postižený dítě je to asi nejhorší, co se může stát, takže spíš takhle, jako kdyby být archeolog. No tak abych zjistil, na co mám talent asi, protože já jsem zkoušel hrozně moc věcí, jako je tenis, fotbal, střelba, všechny tyhle věci a jakože nic z toho úplně není, jako ten tenis je v pohodě, ale jakože bych v tom úplně vynikal, tak to asi taky ne, tak abych, já nevím, našel něco, na co mám talent. Já myslím, že ne, já mám, jakože jsem na dobré škole, mám v pohodě dětství, nemáme žádný problémy, takže já myslím, že asi moc ne. Mít nejspravějšího psa na světě, aby se mě už nevrátila ta rakovina blbá. No a abych měla dlouhý vlas. No tak to, aby se mě nevrátila samozřejmě ta rakovina. No tak samozřejmě. Mít toho psa. Abych se uzdravila. Já jsem hodně pověrčila. Já si přeju všecko vážně. Aby jsme byli všichni zdraví, aby byl mír. A abych se dokázala naučit na všechny zkoušky teďka. Tak takhle z hlavy, těžko říct, ale ono pokud bych po ní skutečně mohl chtít úplně cokoliv, tak by to bylo asi takový klasický, tak bych asi chtěl skutečně, abych já byl zdravý, byli zdraví všichni ti, které mám rád, byly by takové úplně, řekl bych, hodně přirozená reakce úplně. Peníze, zdraví a štěstí, a s tím popere už ona nějak. Jenom jedno. V tom případě já bych chtěl, aby dny měly aspoň 40 hodin, minimálně. A nemusel bych spát. Tak, že mi stačí 3 hodiny spánku, tak to je ono. Není to nejdůležitější, ale myslím, že čas je ta nejdůležitější komodita, kterou máme. Takže skrz něj by se dalo dosáhnout všeho ostatního. Abych se dokázal věnovat všemu, čemu chci. Protože všichni musíme něco vypustit někdy v životě. Kvůli tomu, že nemáme čas. No tak, pamatuju si, že když jsi mě to ptali ve školce na stejnou otázku, tak jsem odpověděl, že chci být prezidentem, což mě teďka už opustilo. Tak na konci čtvrťáku je to vyšší lidí maturita, tady v tomhle ohledu. Aby Zbrojovka vyhrála titul, pak to, nevím, třeba světový mír, abych jako vypadal dobře. A pak tam můžeme dát ještě 3. přání. No tak dáme tu kometu, aby ten titul taky. 1 přání. Co jsou ještě otázky? Tak dáme, ne, abych zůstal u té Zbrojovky prostě, to největší moje přání, aby Zbrojovka získala titul a byl ještě u toho. No ne,
to asi ne, ale je to moje přání velké. Takhle jsem nad tím nikdy jako nepřemýšlel totiž. Mít nějakou pěknou hospodku, pěknou ženu, milou, chytrou, inteligentní, k tomu 2 malý fakany a žít si spokojeným životem v nějaké normální, ne takové zkažené době. Asi tak nějak, no. Z takového poetického. Tak já si chtěl být populářem jako každý malý dítě, že jo? Nebo astronautem, ale to asi nevíde. Ten populář ještě možná jo. Když jsem něco chtěl, tak jsem se toho snažil dosáhnout a když to prostě vyšlo, tak to vyšlo. Takže částečně určitě něco, jo? Něco. Je tak maturita, což za 3 týdny v pohodě. To je asi to nejbližší přání. Set fire to your hair, poke a stick at a grizzly bear, eat medicine. Jak jsem to, nevím, jestli jsem řekl, abych chci odmaturovat, ale teďka chci mít prostě to zelený políčko oškrklý. Mám pocit, že jsem zapomněl všechno, co jsem věděl a že tam jdu úplně jako prázdnej. Mám pocit, že tam budu 4 hodiny sedět a neřekl ani slovo. Z matiky, což je ještě dobrý, a pak z chemie. Těžko říct, tak maturita je dneska základ. Před 4 rokama jsem ho ještě vůbec neřešil. Z matiky a zeměpisu, protože zeměpis mě baví a hlásím se i tam jakoby na vejšku, která má s geografií něco společného. A matiku jsem si dal, protože jsem si řekl, že když maturu ze státní matiky, tak se to nějak budu muset naučit, takže si dám jako školní, což nebyl možná dobrý nápad. Co jsem měl dnes v obědu. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Knedlíky s cezelím. Být úspěšný, mít všechno, co potřebuju a aby by byli kolem mě lidi šťastní. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Knedlíky s cezelím, cezelíky celým. Jedno přání. Tak abych měl dalších 10 přání. Tak zdraví určitě. Třetí sloka. Já si myslím, že mělo by být pro každýho. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Knedlíky s cezelím, cezelíky celým. Určitě tam jich bylo několik. Tak veterinářem jsem chtěl být. Platenou, jedli jsme jí platenou, to koukáte, to koukáte. To zrovna záleží na situaci. Řasa ne, ale hvězda jo, já na to věřím. Představte si, co jsem měl dnes v obědu. Představte si. No tak dodělat školu a být úspěšný. Já už nemám žádný přání. Za prvé, protože v mém věku už je to podstatné, tak bych si přál zdraví. No a za druhé bych si přál klidný a spokojený život pro sebe i pro své blízké. No tak kdyby to pro mě nebylo důležité, tak bych ti to asi neříkal. To když jsem byl hodně malý, tak jsem si přál houpacího koně. To jsou blbý otázky. Spokojený, klidný život, bez nějakých větších stresů a bohužel se mi to v životě ale nepovedlo, protože v mém životě bylo těch stresů a negativních událostí hodně. Úplně nejbližší, aby mě dobře dopadla operace, na kterou jdu v pondělí, měla srdné bratru. Můžem se ptát, jak dlouho nás bude
Zdraví pro všechny členy rodiny, štěstí pro děti. Teď bych řekla světu mír, kdybych byla, ale klid ve světě. Jsou štěstím jednu bílou Pravděpodobně to štěstí dětí. dál si nic ví. Ano, to si myslím. Jednu bílou orchidej. Co bych ještě chtěla dosáhnout? To já nevím. Já už snad nic. Se krásně bát. No, aby moje děti v životě uspěly a byli z nich dobří lidi. Co přijde dál. Když jsem byla malá, já jsem měla úplně obyčejný jako malá přání. Jakože, abych měla kamarády, aby se mě dařilo ve škole. Rodiče mě milovali, tam jsem neměla žádný přání. Takže jako děcko jsem chtěla od jak živa být úřednicí, protože jsem milovala papíry z tatínkového obchodu, kde byly stvrzenky na přijaté částky a vždycky tam bylo dokonalé úctě a to a krásně to vonělo, ty papíry. Takže jsem chtěla být úřednicí od jak živa, což se mně podařilo. Aby Ivan zvládl to, co ho čeká, aby nám nespadla chata, aby jsme mohli strávit prázdniny na chatě. No a to je tak asi všechno. I can eat them in the car or on my bicycle. I can eat them in the... And eat pickles all the time. Into a great big pickle head. Oh, I'm in a pickle. I'm just a little seed in this big old world. Spider-Man, he does it. Spider-Man, they mobile. I'm in a pickle. He's in a pickle. I did something. Now it's not all right, and that's right. Oh no! Yeah. Looks like trouble for sure. The bathtub's full. And that's right. And Mama, play. A pickle on a stick. Oh, I'm in a pickle. Spider-Man. I'm in a pickle. He's in a pickle. I'm just There's you're all another. pickle. He's in a pickle. I'm in a pickle. He's Oh, posto de vista na nebe. A ti papá. Mote. Posto de oveus papá mote deo. a pickle and my hand got stuck. You can call me. To afternoon. I'm sitting here looking silly. I'm in a dilly. Voodoo. Oh, I'm in a pickle. He's in a pickle. I'm in. Sotto di voce.